To nebyla hlava, okej, vole. Ty mu dáš WTF? Podívej se, ty jsi mu dal wallbang hlavu? Ty jsi ho zabil jako přes můj náboj, nebo jak to tě wallbang, vole? Kde? Dobrá otázka, ty vole, ten burst fire, já se na to nemůžu dívat. Prosím tě, vypni ten burst fire, vole. We kill them all. We kill them all. Jebe, ale to se stává v těch horších rodinách. Mě někdo volá. Na Skype nebo na mobil? Proč mě někdo volá, kurva? Já nevím, jak to jde, že? Bo mi někdo volá, vole, ještě neslyším zvuky přes ten Skype. Kurva, na to vyseru. Já to, vole, zajebu. Jestli to je ten, kdo si myslí, čo, tak Can ale být sem, pičovské dveře, kurva. To vymýšlel, pičo, nějaký Polák z Číny, vole. Polák z Číny? Proč to vypo tam zoomuje do prdele? No jo, pořádně mi, pičo, ještě víc mi zavolej, kurva. To jde. Že to tež miluje. No, že, vole. Defusing. Красава, you dick! Pičo, ach cipneš, vole, kdo to je? Jděte do piče, vole. Já mu něco odepíšu hezkého, vole, kde je ta kurva? Ty čuráku zasranej, vole, spíčený, ty vole, mám jsem psal to Vápad. Jeblat má to. Proč se můj I go tata long, na let's Skype, go. vole, musíš jmenovat stejně jak ten kokot, co mi právě volal. Nice, kámo. So, kapa. 1, 2, 3. I am Russian, singer baby. Vole, ten žlutý, vole, jediné místo, kde je. On se všiml, co to ne... Co dělá ten žlutý? Pobíráš? Já ne, teda. To je fakt pičus. Výborně žlutý. On prostě se kouká, vole. Jo, určitě se glitchne za texturu, ty jsi fakt chytrý, vole. Kolik to je? Pičo, on prostě píkne, ale nevyběhne, vole. Aj, radíme. 3 rány, 3 hlavy. 7 rána, Really? nic, ty vole. Ne, tomu jednomu jsem dal 81, 85 vět. 7 rámen nic. No vole. Ukulele, já chci hrát na ukulele. Víc. Proč tě to teďka zrovna napadlo? Ale já jsem... Já bych chtěl hrát... Já ani nevím, co to je ukulele, ale zní to dobře. Both Tada. Hey. Nebo jsi měl halušky? Já to Dude, go deeper, what the fuck? LOL, kučo. Kamo, on ani What neví, the fuck, dude? ale pěkný lak. RNG ti přál, jak by řekl Average, no to bylo čistě RNG, vole. Lak? No, já neznaju kurva polsky. Po polsky kurva negovorю. Tohle. Češť. One more long, I think. Já jdu long. Good job, Radim, good job, ty vole. I poprvé, co chválím za tyho tryhardy normálně. Ale bez prdel, on to prostě vyrašuje a dozad. Já jsem nechci AKčko. Can you drop me green, please? Dropneš mu? Kamo, ti jsou aspoň v pohodě, když mi to přijde, jsou to dostaci. Aspoň ten žlutý. I go in. Kde je moje bitko? Máš ho na sobě. Máš ho na sobě, máš ho na zádech, vole. Neseš to? Není to na tebe moc dlouhé, neleze ti ta hlava do prdele, bacha, aby se nemačko kolik, ty vole. Ty kolik, kurva, spíš poušť. Čistíš to vypo někdy, nebo máš zasrané? To je Bčko, ne, bomba. Nice. Je tam. Kde? Pas, no v apartment, ne. Jo, ok, tak já tam mířím. Asi full out. Já se dívám dolů, Čekej. ale... Nemůžu čekat, Jo, dobré. ty se tam koukej, já se dívám dolů. Flashuje to. Ha, ale já jsem šikovný. Já jsem se zas o texturu, pičenu zajem. Kurva, posraný inferno, já mám nervy, vole, už toho. Prostě, jak lezu, tam se jebnu od dveře, jak lezu, zpátky se jebnu od dveře, prefireu jak piča, ne, cekni se od dveře, vole. No, jak můžu reportnout inferno, vole, v 1.6 se nikdy nesek, tady furt, vole. Takže prostě, vole, jsou tam dveře, které nemají účel, nebo co to tam je, vole. A nemůžeš projít kvůli tomu,
vole, tady o tu hranu, piče, no. Jebat, vole, tady Gabe nás si vyjebat, vole. Orange, plant. Běž. Left. Já jsem měl lag, já jsem Pičo, Double middle. 30 HP, našel Yo, 2. right. Ještě jeden. Skauta. 2. Jeden tam Bacha, je byl, tam, ty je to tam. Co děláš? Ninju. Dělá ten knife, tak přilej. Nice. Já jsem teď chtěl ninju, ale... Ta slepka, pojď se no tak už ne, no. Ona běhala na tom granátu. Já mám 70 HP a neviděl jsem ani nepřítele, vole, teda 60. Kurva, 31. Já prostě neřeknu. Ani číslo pojebané. Heaven nahoře má 12 HP. Je Heaven. Nad Buhausem asi. Ach jo, MP7 vlevo teďka. 12 HP last. Byl na Ačku. Jdi plant. Bčko bys mohl jít. Jdi Bčko, jdi Jdi Bčko. Bčko, ne srdce, on byl nahoře, kde bude. Jdeš B a proč nejdeš secret? Nahoře, nad tebou. Pravo, tam, ano, tam. Jdi Bčko přes secret, prosím. Lol. LOL. Jsem to věděl, ne? Really? Jo. On se skočil dolů. On už to troluje, no. Však to nemá šanci ve třech, že pořád, nevím. Outside last se mi zdalo. Jo, byl v lobby asi. Jo, Když nevíš, Sledujte si dveře. Mám Blue House. Dupe? Blue House asi. Dveře. ale na Bčko, Filip. Aha. To řeknu rovnou. Jde rampu.